Velmi potěšující zpráva. Kershaw znova zbližuje svoji výrobu se Zero Tolerance. Tentokrát ne designem, tak jako třeba u modelu Natrix, ale materiálově. Tady je použitá ocel CPM 20CV, tady je teda jenom 20CV, ale v oficiálním popisu je prášková verze CPM 20CV. A tím ten link nabil na hodnotě, protože to je velmi kvalitní ocel. Má totožné vlastnosti s M390, takže a v současné době Zero Tolerance z ní dělá 90% nožů, ne-li všechny. Výhodou toho Kershaw je výroba v Americe, ale téměř poloviční cena, než jsou Zero Tolerance. Tady teda hliníková rukojeť, zatím jenom tahle zelená. On se vlastně už sem 390 v Kershaw dělal. Tak teď je to CPM 20CV. Poloautomat s fliprem. Kershaw se pořád toho té podpory otvírání drží. Ačkoliv je to taková trošku slabost těch nožů, protože ty perka mají tendenci praskat. Ten nůž je použitelný i potom. Prostě se používá manuální otvírání. Já to mám u svého šalota od začátku, takže já tu podporu nějak, je to příjemný, ale když to tam není, tak to nemusím mít. Já si to došvihnu. Prostě si to pootevřu a došvihnu. Klasika. Takže parádní počín. Já jsem rád, že Kershaw nejede jenom tu hodně levnou čínskou řadu, ale že se stará i o tu původní americkou řadu a o kvalitnější modely z lepších ocelí.